Právě sledujete bobry, kteří jsou připraveni sehrát svoji scénku táborákovou, nazvanou Nesmyslná pohádka z historie našich vedoucích. Při táboráku ji bohužel nebylo možné natočit, proto nyní repríza pro video. Čau, Libore! Budeme běhat, bude to krásný. Budeme úplně běhat jako orinčák. Mám muzelou, koukej, ukazuje na sever, tady takhle sever. Zbláznil, ne, ještě venku minus 10 stupňů. Tak si vezmeš třeba Mojru a bude teplo, bude to krásný. Zahřeješ se, bude to super. Žádný běhání nebude. Sedni si. Aby to bylo krásný. Nebudeš běhat, ty venku minus 10 jsi zbláznil, ne? Nevadí, já jsem tě běhal. To baví. Čau, Karle. Čau, Kájo. Čau, kluci. Budeme si zaběhat, ty. To ne, zahrajem si. Tak jo, já to Tak beru. tam něco tam zmáš, říká, jo. A co chcete? Mojí oblíbenou. Nějakou gejskou. Něco gejskýho. to je ono. Tak ne. Ondro, Pojď sem, něco s tebou zblížím. Pojď sem, já tě neublížím. Pojď sem, já tě nezbijím. I'm sorry, I'm a lesbian. Lesbian's a gay song. Lesbian's a gay song. Lesbian's a gay song. Lesbian's a gay song. Dobrý. A co zůru? Šarmina. Já nevím, proč vy na to vždycky skočíte. Jsem celek, až se mě vytěhnulo. Tak jak se máte? Povídejte, přehánějte. Dokud jste přišel, tak nás bylo dobré, člověče. Čau, kluci. Kdo to nám přišel? Růženko. Vy nemáte našitý letošní odznaky? No, nemáme. A nechcete je přišít? A byla bys takhle skvělá. Tak se slíkněte. No to ne. Cože? To ne. To Jsi přece snad upadla, kluci. ne? Máte hezký těla, ne? Tak se mi No slíkněte. to je pravda, ale tak jo. Já ne. hlavně já, že? Já to tam nepotřebuju mít. Nepotřebuju. Tak si dělají ty plačtivky. Tak teda dáno. Já nikam nespěchám s tím oznámem. Zaběháme si na plačdivku. Nebudem nikam Nebudeme běhat. nikam běhat. Au! Zachráním tě. Ne! Ježíš, to děláš blbě. Na to musíš pohně. Na to musíš vždycky. Dejme.